Já jsem nad tím mnohokrát přemýšlel, protože je to trochu takový malý zázrak. Já jsem do té pozice byl nominován velmi rychle. Na druhou stranu si nemyslím, že k ní nemám dispozice a ta práce v oblasti rozvoje kraje a vyjednávání za náš kraj v Praze a v Bruselu je vstupenkou, která mi tuto pozici umožnila. Takže ta kompetence, kterou snad představuji v oblasti rozvoje kraje, tak ta byla jednoznačně onou vstupenkou. Troufám si říct i ta image, respektive prokázané charakterové vlastnosti byly tou druhou částí, která mě i před členy Občanské demokratické strany posunula dopředu. Na druhou stranu ten svěží vítr a energie, kterou jsem do toho vnesl, možná už to i chtělo přijít s novými přístupy, přijít s energií, která se trošku vytrácela a já nevěřím tomu, že kraj jako takový je primárně levicový. Máme samozřejmě charakteristickou strukturu našich obyvatel, ale já tu pravicovost nevidím jenom skutečně z té politické strany. Já ji vidím v dělání věcí, které jsou smysluplné a slouží lidem, protože i solidarita je pravicová hodnota. Není to jenom o budování ekonomického profitu, je to o vztahu k lidem a k jeho regionu jako takovému.